se přibližujeme hoře Stewart, tam vzadu. Jsme nad horami, které říkáme okouzlené, The Enchantments, kde jezera jsou ještě zamrznutá. Dneska je 6. června 2015. Tak, začíná to líst pěkně, tak zatočím. Koukneme se, jak to vypadá tady, co se tam mělo být. Vodorovně. Koukneme se, jak to tadyhle pod námi vypadá. Tadyhle je vidět malá Annapurna a střední Enchantments. Tadyhle je jezero Kolchak a Dragon Tail a hora Stewart. Letíme tam k tomu mraku. Na obzoru je hora Rainier. Přibližujeme se vrcholu hory Stewart. Zatím je tady hodně velký klesání, ale tam jsou nějaké chmurky, tak možná, že se nám podaří tam získat nějaký stoupání. Pak tady jsou nějaký horolezci. Stoupání tu nějaký je. Tak prolítneme okolo vrcholu. Nikoho tam nevidím. Na pěkný stoupání, turbulentní, a točíme. Ještě jeden průlet, tak máme trošku rychlost. Kod rozeklany. Tak. Přibližujeme se hřebenu, který jde směrem k lyžařskému středisku. Tadyhle pod hřebenu se taky běží přes polní lyžařský běh Hog Lopet. Teďka proletíme okolo lyžařského střediska. Zatočíme nad jeho vrcholem. Už tady není moc sněhu. Sestoupíme.
Klozáku se nechce dolů. Větrnýho hřebene. Lyžařské středisko. Jdeme na přistání.